Miloslav Švandrlík Sokolí hnízdo Inženýr Marek má pocit, že dnes je jeho úspěšný den. To, nač se včera ještě neodvážil ani pomyslet, se stalo skutečností. Jede na víkend s Olgou, která je považována nejen za nejkrásnější, ale také za nejchladnější a nejméně přístupnou dívku z okruhu jeho známých. Mnohý sebevědomý playboy si už na ní vylámal zuby, a lec, který zoufalý nápadník, si kvůli ní připsal na konto řadu probdělých nocí plných sebevražedných úvah. A vida, je to právě on, inženýr Sláva Marek, který byl zcela nečekaně vyznamenán její přízní. Co na tom, že všechno přišlo tak náhle a že se zavázal na prostou diskrétností? Dva dny strávené s Olgou daleko od lidí v malé horské chatě budou jistě stát za to. Fiat slečny Olgy fičí po úzké asfalce, mezi zalesněnými stráněmi, bez námahy po ní stoupá a ve chvíli, kdy se blíží k samému vrcholu kopce, zabočí doprava na lesní pěšinu. Za pár minut budeme u mého sokolího hnízda, řekne Olga, a hlasy jí zachvěje vzrušením. Rozkošnější samotu jste ještě neviděl. Inženýr Marek sleduje kočičí pohyby, jimiž Olga bezpečně ovládá volant. Hledí jako dítě na pamlsek, na svůdnou křivku ňader, dmoucích se pod přiléhavým svetříkem a žasne nad hustou temnou záplavou jejich vlasů. Auto poskakuje mezi mohutnými stromy, jejíž kořeny znesnadňují jízdu. A po několika minutách po někud dobrodružné cesty se náhle z hustého lesa vyloupne paseka a jejímž okraji přímo nad strmou skálou se tyčí nevelký srub. To je sokolí hnízdo, řekne Olga a zastaví vůz. Líbí se vám? Inženýr, jemuž poklony a dvornosti nikdy nečinili potíže, náhle nenachází dost obdivných slov. Uvědomuje si, jak zřídka se u nás vidí něco tak dokonalého. Srup je obklopen lesem a několik metrů od něj bublá potůček s čistou vodou, aby se v zápětí vrhl dolů ze skály a vytvořil nádherný vodopád pro nečetné diváky. Ale Olga už vytahuje z kabelky klíče a odmyká srub. Inženýr vstupuje trochu rozechvěle dovnitř. Vydechne údivem nad vkusně zařízeným interiérem, kde se vhodně doplňují moderní kousky s pozoruhodnými starožitnostmi. Celé místnosti vévodí veliká kovová truhla, pestře pomalovaná staroegyptskými vzory. To je fantastické, Prohlásí inženýr a není v tom ani špetka zdvořilosti. A teď si uděláme pohodlí, řekne Olga a vyběhne ven, aby ze sebe smila prach cesty. Ačkoliv tuší, že ji inženýr pozoruje oknem, svlékne se do naha a ponoří se do tuňky vyhloubené v potoce. Zuby se jí zalesknou jako divošce, z hrdla vyrazí rozkošnický výkřik, a rozčeřená voda cáká daleko na paseku. Za několik minut se však Olga vrací do srubu. Nejíž jako divoženka, ale jako příkladně kultivovaná žena. Inženýr Marek je na rozpacích a neví, jak se k ní chovat. Má se obezřetně držet konvencí a pomalu rozvážně postupovat k cíli, nebo má tuto podivnou a rozporuplnou dívku beze všech okolků sevřít v náručí. Není mu však dopřáno tento problém dořešit. Na pěšině vedoucí ke srubu cinkne zvonek a Olga zpozorní. To je zřejmě lesník, řekne. A má pro mne nějaké zprávy. Byla bych nerada, kdyby vás tady viděl. Marek pokrčí trochu uraženě rameny. Jak myslíte? Zahučí. Řekněte, kam se mám schovat. Olga se rozhlédne kolem sebe. Kdyby vás to moc neobtěžovalo, zašeptá, mohl byste vlézt tady do té truhly. Je dost prostorná. Inženýr se zachvěje nevolí. Ještě nikdy nelezl do truhly ani před žárlivým manželem. Natož pak před nějakým lesníkem, ale Olga naléhá a šeptá, že mu za chvíli jeho oběť vynahradí. A tak se rozhodne tuto pošetilost podstoupit. Sotva vleze dovnitř a zaklapne za ním víko. Olžina tvář se změní. Náhle je z městské slečny, opět divoška a její vítězný úsměv je plný si hrozivého. Otočí klíčem v zámku truhly a čeká. Do místnosti vstoupí robustní muž s černým plnovousem. Olga se mu vrhne v ústrety a počne ho zuřivě líbat. Muž jí odstrčí a blízkne zrakem k truhle. Je tam? Olga přikývne. Vousáč se řezavě zasměje a prudce jí k sobě strhne. Ještě neví, mumlá, štípají do obnažených paží, že mu za chvíli bude pořádně horko. Ne, ještě to neví, směje se Olga a jde rozestlat postel. A teď mi pojď pomoct, řekne, když dívka skončí. Sám bych na to nestačil. Jdou spolu k truhle, nadzvednou ji a každý její roh podloží asi 20 cm kamenným podstavcem. Mezi podlahou a truhlou vznikne mezera, jejíž účel je dosud znám pouze Vousáčovi a Olze. Inženýr Marek počne tušit cosi nedobrého. Hej! Zavolá, neohlížeje se na příslíbenou diskrétnost. Okamžitě mě puste ven! Vousáč se zběsilé rozesměje. <laughs> Neví, že mu bude horko vyráží ze sebe téměř nepříčetně. <laughs> Považ, že neví, že mu bude horko, není to komické? Je to komické, přisvědčuje Olga a přináší lihový vařič. Vsune jej do mezery mezi podlahou a kovovou truhlou. Puste mě ven, křičí inženýr, nebo vás to bude mrzet. Budu vás žalovat pro omezování osobní svobody. Vousáč se zaliká smíchy. Zřejmě si potrpí na dobré vtipy. Už? zeptá se Olga dychtivě. Marek stále intenzivněji protestuje. Vousáč se rozvalí na posteli. Můžem začít. Zachrčí a sleduje Olgu, která soustředěně zapaluje lihový vařič. Potom jde ke skříni a víme odtud magnetofon odnese ho k truhle a bez zespěchu jej zapojí. Uvězněný inženýr Marek počne pronikavě ječet. <těk> Zdá se, že už ví, směje se vousáč, že mu bude horko. Ano, už to ví, řekne Olga a počne vousáče opímat. Dej mikrofon a štěsně k truhle, zavrčí vousáč. Ta poslední nahrávka nestála za nic.